Ahoj, ahoj lidi, vítám vás u druhého dílu mého single player Let's Play, já jsem z Rockman.cz a v dnešním díle bych chtěl udělat takový menší průzkum a jinak bych se chtěl zmínit o tom, že já jsem prováděl branch mining, že a teď jsem to dotěžil a takový a teď jsem si šel zahrát multiplayer, takže jsem od jakoby vypnul ten svět a odhlásil se, takže jsem se přihlásil potom znovu na ten svět, no a otevřel jsem si ten svět znova a potom jsem byl úplně nahoře na tím místem, kde jsem kopal, což je chyba. Stalo se mi to na multiplayeru, bohužel tady ta mapa jede jakoby na lokálním serveru. Hop, vidíte, tady jsem to kopal. Když jsem se odlognul a přilognul, tak jsem byl na tom místě, co je nade mnou nahoře. Já vám to ukážu. Tak ne, ale nevím, předtím se mi to stalo, je to zajímavý. A teď kudy? Asi tady, tudy. A nebo taky, jo, tady ten. Takže dneska uděláme takový menší průzkum okolí. Jediný, co jsem našel, tak tam byly ty hory, jak jsem se vracel. A takže bych se chtěl vidět přesně na druhou stranu. Vím zhruba, kudy, to vám ukážu. A chtěl bych se kouknout po nějaký té vesnice. Možná potom, až tady to dotočím, tak se dokouknu na tu poušť kousek od spavnu. Je to, já jsem tam takovej tu nevodní nádrž, ale jak se to jmenuje, pumpu, ne. No takový to vodní dílo. A takže by tam mohlo být třeba něco zajímavého. Já se ještě kouknu rychle na fraps, natočím zvuk, ano, natáčím, dobrý. No, chtěl bych si vystavovat ten fail, jinak do příštího dílu si stánu Optifine a to asi celý. To je peču železo, takže taky dobrý. A chci si vycraftit další truhlu. Takže máme nějaký redstone, jak vidíte. Tak, to dáme sem. A uklidíme si nějaký materiál, co nepotřebuju. To si vezmu. Tak, a taky vezmu je aspoň tolik, 60 tak. To nepotřebuju. Tak krumpač tady mám, jeden do zásoby. Vezmu si trochu. Tak 6 to by mohlo stačit. Snowball taky uklidím. Až se mi dopeče to železo, tak si tam hodím ještě železo a jinak mám tady 4 stejky. A vezmu si pro jistotu jeden ten a uhlí nějaký. Počkat, vycraftím si krumpáč nebo spíš lopatu a krumpáč a lopatu. To se mi nějak nepovedlo. Tak. Možná i meč. Pro jistotu, protože ten meč strašně rychle odchází a no. Plus nepotřebuju to. A už se mi to, jo, to železo se mi, už jsem dostal i XP. Takže to je dobrý, tady mám. Tady to potom už musím zase nějak vyřešit. Měl by být mé den, takže půjdem tady tím směrem. Já si teda ještě vezmu ty čikny. Tak. A jdeme se kouknout teda. Tam tím směrem. Někam si napíšu souřádky. X491. Počkat. To je pat. Já si jenom napíšu ty souřádky. X491 a Z minus 669. Ano. Takže se takhle uložím, až se budu vracet, ale doufám, že vím, kudy se mám vrátit. A jinak to načítání čanků, už jako se mi došetly ty čanky, což je dobrý, ale mám takový špatný pocit, že až půjdu dál, tak se mi zase tady ty odnanečtou a budu mít zase, nebo už se mi zase budu potom načítat pomalic. Žádný update na to nevyšel, je to pořád 1.3.1.
Není to nic jiného. Jo, možná jsem si mohl, no, to dělám offscreen, natěžím to dřevo potom zase, aby jsme měli, já chci udělat tak aspoň dva staky toho surového, protože nechci se potom zase nějakou dobu těžit, tak, nebo těžit, kácet stromy, tady zkusíme nějak přelíst ty stromy, hop, hop, no, pojď. To je taková pěkná, no pěkná, zajímavá ta. Ne, že se mi to líbilo, ale je to zajímavý takhle. Skočím tam, no. Tady, ale na tom kopci by to mohlo být něco zajímavého. Dělat nějakou rozhlednu a se postavit na ten největší bod a se kouknu na. No. Jsme 110 už úroveň, no tak to taky pěkný. Tady bychom už jo, postavili vlastně, no, to už do těch 220 kolika, no nějak tak to je. Ta výška omezená, tak. Kde dál vidíte, už jsem zase načítají čanky, ale nej tak hrozný jak v začátcích. Ne, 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 au. Tak tady, au, tady musím. Tady taky taková divná děura dolů. Taková vysouklá dolů. něco zajímavého by tady mohl být. Já mám takový cíl zkusit najít aspoň vesničku. A kdyby si jsem ji tam našel, tak 100% se tam přestěhuju. Ale anebo nějakou něco jiného, nebo když potom až v offscreenu najdu tu. Ale jungla. Jungle strom. Zajímavý. Jo, tady se mění. Ano, tak tady tu už je jungle, ne jungle. No to je jedno. Ne, je to ten large biom, ještě je to ten large biom, protože jungle většinou to je i tak velká, takže to je vstup někam. Tak já nahlídnu jenom takhle trochu. Třeba tady bude, ano, tady to končí, takže nic. Oh, železo. To vezmem, to pochybuju, že půjdu znovu a kouknu se sem, tak to vytěžím. Ještě, že jsem si dal ty krumpáče náhradní. Tak. Hop, můžeme mít zpátky zase. Takový je pěkný vlasem. Hop. Tamhle už ne, tady je vidět ty kokobíny, jak rostou na těch stromech. A tam nějaká hora. Takový vršek spíš. Hora, no. Hora by to bylo trošku. A možná hora. Já se jdu kouknout, jestli tam neuvidíme něco z té hory. A taková čistá hora. Není na tom žádném, na žádný strom. To jsme pěkně ušli, tamhle jsme byli. Myslím, jo, o, to je, co tu vypadá celkem pěkně od Twittera. Abych řekl pravdu, takový jako zajímavý ten útvar. Takový jakoby hodně přirozený. Hola, tamhle trhlina, nebo co to tam vlastně jdu kouknout. Tak tady mi mohlo respektive být. Au, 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 au. No tam to taky je pěkně. Na jaké jsme úrovni? 70, no to není zase tak tolik nad limitem. Pumpkiny si vezmu. Protože se mi hodí. To je jako. Oh. Začíná se stmívat, no tak. A tady nejsou žádný ovce. No, takže já potom, já se budu vrátit zpátky tady domů, anebo, jo, já mám, jasně, peaceful. Tak. A. No. Já si kouknu sem, že bychom chvilku jeskyňovali, a to je špatný nápad tady, protože
bysme se mohli zabloudit, no nic, já se zkusím vrátit nějak domů. Zkusím na sebou dávat torče, pár aspoň takhle. A i když máme souřadky, takže... Hej, uhlí, no tak to se mi zrovna taká teď brát nechce. Chtěl by to ovci, aspoň tři. Kdyby jsem si udělal postel, vyspal se. No, krávy, no tak. No, i když krávy se mi hodí kvůli knížkám, umřete. Umři. Umři. Promiň, říkám to nerad, ale umře. Mám čtyři, ten na čtyři knížky. Oni, ale ovce, co se mi zrovna hodí, a jich tady co, wow. Takže jak to uděláme, to je úplně jednoduchý. Takhle uděláme crafting table. A takhle. Uděláme. Jedna, dva, tři. Tak, postýlka, můžu mít už dvě postýlky doma. Jo, dobrý, můžu spát. To je úplně jedno, že se to, že už takhle se vyspíme. Že se hlavně si u nás... Ha, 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 ha. To je utrpení, co? A, levitující strom, tak je pěkný. Můžete k té hoře, tak potom zpátky a potom se budeme kouknout na, tu poušť. Taky umírejte nějaký zombíci, jak to slyším. Tak teď už přes tu horu nepůjdem, protože je to nás zkrát nás to zdržovalo, je tady to dílo vodní, jde to po nás nebo nejde, ten pavouk. Takový, jako je to zajímavý, ale že by se mi to zrovna stokrát líbilo, to ne. Nic bych u toho stavět ani nechtěl. Jako líbí se mi třeba takový ty laguny, co je u mě. To je pěkná, to se mi líbí. Ale radši bych se ubytoval ve vesnici a tam bych mohl dělat daleko víc věcí než teď. Tak. Teď už jsme tady, tamhle. A tady vydáme se tam tím směrem. Tam vím, že je ta poušť. A já si uklidím nějaké věci, postel si vezmu sebou, to bez pochyby. A no, sekirku ne. Takže já si odezdám nějaký věci. A nebo ne. A nebo ne. Jo, ale možná jo. Jdem dál. Hop. Tady tudy. Myslím, že to je tady tím směrem, takže takový průzkum. Teď tam doběhnem. Myslím, že... Oh. Takže tady to si musím zapamatovat, že to tady je, takže jsme se tam... Já tam nakouknu potom v screenu. Jestli tam něco je, jestli jo, tak se tam vydáme. Jo, tak teď tady tudy takhle. Tam by už by to mělo být, je to celkem kousek. Nej to nějak závratně daleko. Hop. Ta, jsme tady. Ne, jo, jsme tady. Jo, rýdy nebo... jak se to jmenuje, cukrovou třtinu nebo... Mám říkat, si vezmu. Ačkoliv. Já doufám, že to bude pokračovat dál, ta teda ta poušť, to nebude taková... Nej to large biome, to prostě tady to je poušť, myslím. Jo, desert je to poušť. Takže... Doufám, že to teda bude aspoň trochu rozsáhlý, protože pouště... prostě jsou velký, že jo? Nej to nějak extra velký, nebo extra malý. Zajímalo by mě, když v large biomu, jak by vypadalo, jo, tamhle to... vodní dílu, jak jsem říkal, že jsem viděl, takže... Já jsem kouknu, jestli tomu toho něco není. A zrovna taky takový jako... divně, jo, to vodní dílo je tady a tady hned vedle toho je voda. Tak jako... Proč ne?
tak jako budu mít z toho nějak. Nic z toho nebudu mít, že jo, de facto. Tak. A tamhle jsou planiny, což by... A tamhle další vodní díl, tak jako... Tak tam se potom půjdu taky kouknout. Tím směrem, jestli tam třeba nebude tak náhodou vesnička. Ale jako mohla by tady být vesnice. Bude se rozbitý světlo, tak. Jsem tu. A tak tady by mohla být taky potom třeba vesnice. Ještě tady to takhle, potom se vrátíme takhle a zkusíme se sem kouknout, nebo... Já nevím. Já nikdy na ty vesnice nějak extra rozsáhlý štěstí neměl v Let's Play. Jo, tady další průdva. No, ty průdvy jsou takový, no. Ale ovce. Ovce. Oh. Jo, tak tady něco hned pode mnou. Tak já se vrátím tady tudy, jestli tam třeba nebude ta vesnice. Oh, co tamhle za děvoru? Takový zajímavý. Zajímavá díra v tom. Hop. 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 No, jako poušť pěkná, ale vesnice žádná, jo. Tak jako. Fu, ha. Au. Tak já takhle běžím, najím se. To zatím stačí. Hopla. Nechce, nechce a nechce. Se objevit žádná vesnice. Jako generování jsem tam měl nastavený, protože těch vesnic to mám vždycky nastavený, já nevím kde. Oh, tam na něco levitujícího. Takový jako, zajímavý. Že by byl by vygenerovaný. Tyjo, tady bych byl vesnici, tady by to bylo pěkný. To tady to zase bude psát desert, ne? Oceán už, jo. Beach. No takže tady nic nenajdu, takže bych se musel měl trošku vrátit. A tady by to bylo pěkná pozice pro poušťovou vesničku. To by bylo pěkný. Tady ty písky jsou fakt pěkné. Lítající. Nic moc jsem tady neobjevil, abych řekl pravdu. Nic, co by se mi líbilo. Takový... Kdyby tady aspoň byla ta pyramida s tím... s těma... Co to jmenuje? No taková ta pouštní stavba. Nevím, jestli to je pyramida. Pyramida vypadá tak trochu jinak, ale... Proč ne, no. Tak... Je to takový jako špatný, no, že ty vesničany tady nejsou, nebo ta vesnice, kde by byly vesničany, není. Se mi neobjevil. Tady byla láva, nebo... Ne, tady to jenom tak jako se škráblí. Op. Op, op, op. Jo. Tady tohle jsem takový pocit, že se vracíme, nebo... Jo, teď jsme se vrátili tam, jo, tak já se kouknu ještě trochu tady. Jo, tamhle jsme se vrátili, tak já se zkusím... Tak. Hop.
Zkusím kouknout tamhle. Jestli by tam třeba nebyla. Ať asi slyšíte letadlo. Se omlouvám. Tak už jako něco vygeneruje. Tamhle ta houba je taky pěkná. Se tam pěkně objevila, tu tam nechám na památku. Zase vstup do nikam. Tamhle to jsou pláně, ale. Jinak, jako já vám teď. Jo, já nemůžu ani napsat si, takže to je špatný. Ale Extreme Hills. Teď mi to píše Extreme Hills, ale. Nejma. Jinak mi prosím napište do komentářů, kde všude se může spawnout vesnice. Já jdu spíš a kde ne. Protože. Nebo. Ten seed, no, já vám ho zkusím potom nějak zjistit. Toho světa. Ale jak já se kouknu na video, co jsme tam zadávali. Už zase zapadá sluníčko. To už je druhý den, takže je to už něco přes 20 minut. Tak já asi dojdu domů a tam to vypnu. A nějaký zombie tady o mě křičí, tak. Můžu se vyspat? To si vezmu, díky. Ale se. Běž tam, odkud jsi přišel z hlubin. Pekel. Parchante. Já jsem si otevřít, kolik. Jo. Takže tudy. Ne. Oh. Oh, tudy. Zajímavý asi jo, no. Je to divný, ale asi jsme přišli odsud. Čekaj, je tam. Je. Takže teď furt tudy, jo. Tak proč ne? Je to problém nedělá, pokud je to správně ty souřadnice, co jsem si napsal. A je to kolem 200 bloků. To jsme teď ušli. No, jinak uvidíme, doufám, že potom v tom screenu najdu tu vesnici. Takže bychom se mohli přestěhovat, já zkusím ještě trochu branch miningu. Žádný diamanty. Mám takový pocit, že jsem nenašel. Takže nic moc, no. No, jsme tady. Takže ještě jsem si napsal ty souřadnice, jinak bych to hledal strašně dlouho. Tady mám hlínu. Zatím to vyřeším vždycky takhle. Takže já se počkat, já se ještě zasadím teda ty sugarcany. Já se teda tady z toho dílu loučím. Doufám, že se vám aspoň trochu líbil, byl tak trochu nudnější, ale doufám, že i tak jste se na to koukli. A že se uvidíme u dalšího videa. Takže jo, tak se mějte hezky, já prozkoumám trochu dál ty, jak tam byla ta džungle a ta poušť. A mějte se hezky, čau čau čau.